pokud vyjíždíte na výšku na poslední chvíli, nestíháte se zbalit do batohu a víte, že potřebujete základní nářadí s sebou, máme tady perfektní produkt, ledvinka Rapid od firmy Bontrager, která je z elastického materiálu, lehký materiál, nasákává pot, takže to člověku nevadí, nepotí se, široký popruhy, krásně si ji utáhne. A teď vám představíme tu ledvinku trošku zevnitř, protože se jedná o opravdu fajn produkt, ať už to je pro enduro jezdce, pro výletníky, víkendový jezdce, opravdu ní narvete víc věcí, než se zdá. A takže jdeme na to se podívat teďkon. První výhoda je, pokud máte hodně málo místa v rámu, nemáte kam dát bidon, nebo je vedro, potřebujete hodně pít, tak druhou flašku si dáte sem do prostředka, do centra té ledvinky, máte to v prostředku zád, čili vám to nevadí, nepřekáží, drží to neoprenový materiály, čili vám to ani nevypadne, je to oskoušený, testujeme to a parádní věc. Jednoduše zasunete, vysunete bidon i za jízdy, i když se trošku víc obratnosti v zádech, ale dá se to i takhle dělat. Takže to je první skvělá věc. Druhý bidon dáte do prostředka. Pokud jedete dlouhý výjížďky, tak chcete mít nějaký náhradní materiál s sebou, nářadíčko. Všechno tady má svoje organizéry. Velký plus této ledvinky. Máme tady opravná sada na knoty bezdušáky, montpáčky, bombička, nějaký základní kleštičky, taky skvělá věc, nějaký enduro výjížďky ve skupině a tak dále. Páska, mazáníčko, takhle malinký, abyste i během výšky si namazali řetěz nebo kamarádům. Dobrý je s sebou mít na výšku určitě i tyhle ty stavovací pásky v případě nějakého problému. Jednak jich na kole je dost, můžete nějaká utrhnout, stáhnete si tím sedlovku, když se něco může stát. Super věc. Bombičce patří i foukátko, to je jasný. Pokud to netáháte tolik, jdete kratší výšku a radši jdete nějaký traily, máte s sebou raději nějaký obvaz, lékárničku, určitě taky. Sem se to vejde, je to fakt prostorný a to jsme teprve v polovině ledvinky. V druhé polovině máme nějakou energii, zase karbošnek, tyčinka, všechno máte i své organizéry, jo, multiklíč velký, nejtovačka, center klíč, to všechno prostě bajkeři na výškách potřebují mít, nebo je to dobrý mít a nechybí ani náhradní duše. Takže máme opravdu hodně věcí v malém prostoru, máme to na zádech, na bedrech připevněný. Vlastně nás to jakoby chrání i ty ledviny trošku a opravdu ničemu nevadí. Říkám, příjemný materiál, elastický, popruhy se dají různě natahovat, máte to chráněný, nic vám nevypadne nikde a za mě super funkční věc a stojí vlastně pár korun a tam mraky věcí. Takže tohoto je ledvinka Bontrager Rapid, vhodná na horský kolo, na jakýkoliv typ výjížděk. Já ji radši používám, když se zbalím na poslední chvíli a jedu prostě krátkou výšku, tak aspoň něco základního mít prostě u sebe je fajn a tohle je přesně to, co bych hledal.